Já se teď musím strašně omluvit všem, já jsem si zapomněl zapnout mikrofon, takže vlastně doteď, co nahrávám, tak vlastně to nebylo slyšet, no. Tak snad to není nějaký problém. Od teďka to bude dobré. Aspoň doufám, získali jsme ty technologie, tak jsme vylepšili tu organizaci vojenství. Odebrali jsme titul biskupovi, ať to spravujeme my, a tady spravujeme 2 z 5 panství, takže nemůžeme mít vizi jak 5, protože potom bychom dostávali méně peněz, méně všeho, brzdilo by nás to. Bylo by toho na nás prostě moc, aspoň na toho panovníka. Objevil se nám tam ten nový exilant, žid, měl lepší statistiky, stejně jako tady ten primář, tak jsme jim vylepšili, jak jsme je vyměnili na těch funkcích a dali jsme zase vypracovat nárok a tak dále. A on vlastně zjistil, že se ho snažíme zabít. Spiknutí je odhaleno, takže teď se může skrývat. Připadá mi, jako by se mě snažil každý v něčem překonat. Můj lovčí skolil více zvěře než já, my radci našli lepší řešení pro to, jak se vypořádat s odbojnými venkovany, a začal mi ten pocit, že je každý lepší než já, ať to v čemkoliv. Takže pokud jsou lepší než já, budu to muset přijmout, získáme laskavost, což nám dá diplomacii a názor těch vazalů. A nebo všem závidím, takže to určitě nechceme, přijmeme, že jsou lepší než my. Ještě jednou se vážně omlouvám, že jsem zapomněl zapnout ten mikrofon, mám tady tlačítko na sluchátkách a když to máte na uchu, tak si nevšimnete. Tak, zase míra hotovosti. Tak tady už máme vlastně toho našeho dědice, a když je jediný, tak tady ostatní nejsou. On bude dědit úplně všechno. A my potřebujeme další děti, co ona vůbec chce? Splodit dceru taky. Takže to máme společné. Doufám, že nevadí, že je v zahraničí, protože tady to neukazuje, že je v cizině. Tady vlastně jsou ty tituly, že toto jsou naši ti vazalové nebo spíš spojenci, kteří nám platí, dávají nám armádu do vojska a povoláme je vždycky, když začne boj. Obchodník se objevil před našimi hradbami a opustíme dovnitř. Tak my si s ním zlepšíme vztahy. Bude to náš osobní přítel asi. Tak získali jsme další technologie, ta naše žena je opravdu úplně skvělá. Takže se mrknem. Ona furt získala ty vojenské, takže no vlastně teď jsme získali hospodářské, tak. A stejně na těch hospodářských třeba hodně, protože jednu už máme. Jeden čtverec od každého. Tak náš syn dospěl do 6 let, tam vám vždycky vyskočí, že potřebuje poručníka. A teď vlastně co s ním chceme zamýšlet. Já ho jako dědice nechci, protože nemá genialitu. Tak se pokusíme najít někoho, kdo je teologicky zaměřený. A ten je starý, ten za chvíli umře. Takže zkusíme. Tak dáme mu ho, protože on se bude sám chtít stát jako nějakým biskupem nebo to, a on se zřekne nástupnictví. I když teď by to bylo trošku nemilé, no, kdyby jsme umřeli, protože jiného dědice nemáme. Tak snad neumřeme, jsme mladí ještě. Tak už máme vojsko, tak zaútočíme na další. Tady bychom mohli nárokovat titul tady ten, ale to bychom neměli my, to by získal správce. Takže my pro nikoho nic dělat nebudeme. Děláme si všechno sami pro sebe. A tady tou ikonou vlastně povoláme spojence. Ty, které jsme tady už porazili. Vyvoláme armádu, oni se přidají zase k nám.
Tak a my s touhle armádou půjdeme na ně. Vyhráli jsme a jedeme. Tak, jenom jsem se mrknul, jak dlouho nahrávám. Takže můžeme obsazovat. A zase se nás tady chcou ze zálohy napadnout, ale zase jim to nevyjde. Jdeme dobít, ale teď nám utíkají. Se musíme snažit je dohnat. Tak. Zabijeme, vidíte, žádná morálka, takže oni se vydají na ústup. My tady můžeme zabít. Co se stalo s naším správcem? Byl nemocný, tak nám umřel. Přitom nám byl tak vděčný, že jsme mu dali tady funkci a máme naštěstí další správce. Proč to nejde? Aha, on velí našim jednotkám, on je tady velitel, takže to potom budeme muset změnit. Tak, vyhráli jsme nabídnout mír, vynutit požadavky a hned máme 740 prestiže, to znamená, že nás všichni uznávají. Jsme úplně skvělí, jsme nejlepší. Tady se nám objevil další, třetí. Takže jednotky zase dáme pryč. A doufám, že v tomto díle ještě vypracujeme ten nárok, je tam 17,48%, to by mělo být dobré. A už máme zatím 3 spojence s armádama. Další technologie. To je úplně úžasné. Teď dáme tu lehkou pěchotu, se zlepší útok, obrana a lučišníci. A můžeme dát i těžkou pěchotu, takže dáme obojí. Jak se vyvíjí situace v Anglii? Tady je velké jak saská válka, to je taková událost, co se tak děje. Northumbrie, Mercie a Wessex. Tady mezi sebou určitě budou bojovat, budou si tam zabírat všechno. Jak to, že zase není správce? Tady mi někdo tráví správce, nebo to není možné už. Někdo nechce, aby jsme dobře vládli. A bez tak to je tady ten minus 100, to je ten, no to jsem nechtěl udělat. I když ten má míň, tak tam dáme ho, protože vlastně tam toho se snažíme zabít a dáme tady zaslat dar. Když se ho snažíme zabít, tak on bez tak mi tam vraždí správce, no. Svalujou to na nemoc. Když v téhle době 777 let bylo nemoc i zabodnuté kopí v hlavě, no to byla taky nemoc. A žena je zase těhotná, sice nevím, jak se to daří, když je prostě v zahraničí pryč. Máme závazky vůči někomu, co nás tahá do války, tak to přijmeme, protože my stejně... to je tady. Že my vyvoláme jednotky a naši ti se k nám nepřidají, protože oni s nima nemají nic společného. Takže já vůbec nevím, co teď budu dělat. To jsem udělal velkou chybu. Takže můj spolupiklenec nespravil, že zemře po vypití otraveného vína. Otravené víno to vždycky umře, nebo aspoň většinou. Jsme prohráli a vlastně jsme ho zabili, ale bylo odhalené to spiknutí. Ale to nám vůbec nevadí. Sice názory se sníží, ale sakra, zajali nám manželku. Byla tam moc dlouho, no. Takže co my uděláme?
Co se to děje? Ona nám tady zabíjela všechny ty správce a tak dále, jo? To mi chci říct. Takže je pod zámkem, zkusíme se s ní rozejít. Jenže papež nás nemá rád, tak nás nerozvede. Takže co s ní uděláme? Tady je ve vězení. Můžeme buď popravit, nebo propustit. Já zkusím, když se nás snaží zabít. Už nevím proč. Tak zkusíme ji zabít. Nebudeme tolerovat manželku, která chce zabít nás. Uvidíme, kdo se přidá. Jenom maršál. No tak snad to vyjde. Protože ve vězení tak nám nemá kam utéct. Tady, že se přidal ke spiklenectví. A tady nemáme dvorního špeha, no. Takže musíme dát nového. To je vlastně, jak všichni kopírují technologie, tak se tu rozrostly. Takže vlastně můžeme poslat i tady třeba. Jinak tady, že nás teď zabírají, to vůbec nevadí, jo? My nejsme hlavním cílem. Oni vlastně bojují proti tomu, co nás povolal a nemají v zájmu zabrat naši zemi. Narodil se nám neduživý syn, no, pokud nezemře, ale zase není geniální, takže máme asi špatnou krev. Dáme mu jméno po otci, ale to stejně bude proplatné, pokud umře. Tak, válka skončila, tenhle ten prohrál, to nám vůbec žili netrhá, akorát tady se objevila najednou skoro 2000 armáda, takže pokud s nima půjdeme do války, budeme muset tady povolat kmenovou armádu. Takže uvidíme, co se bude dít. Tady jsou součástí našeho dvora, asi utečenci. Co s tou naší ženou? A názory církve. 56 zlatých. 56 zlatých za to. Tady postavíme Market Village, ať máme více peněz. To budeme potřebovat. Tady teď bojují. Zabili mi primase. Běžnou smrtí, no, takže je zase kopí v hlavě. Kurník. Znova. A my mu asi vyhlásíme válku, to možná bude chyba. Možná to bude chyba, ale máme prestiž a musíme, nebo zkusíme ho prvně zabít. Zkusíme ho zabít, na manželku se zatím vykašleme teď. Tu zabíjet teď hned nebudeme. A k nám se nikdo nepřidá, takže my mu vyhlásíme válku. A my nemůžeme mu vyhlásit válku, jak je to možné. Máme povolané máme vojsko vytažené. My nemůžeme vyhlásit válku nikomu. Jenomže toto jsou jednotky navíc a o ty se mi moc nechce přicházet, ale budeme muset, no. Všechny jednotky ze speciálních událostí budou rozpuštěny. Tady už vyskakuje ztráta titulu při nástupnictví a je tam napsané, že biskupství zdědí ten druhý syn, jo, ale to nevadí, protože je to jedna zemička. Práce může být únavná, zvláště pokud se jeden problém vyřeší a hned se ukáže další. Jsem už unavený dělat určité úkoly pořád dokola. Bude činorodý, odpočine si až v nebi, to je pravda. Takže my tady to zase odvoláme ty jednotky. Musíme je odvolat. Máme víc peněz. To nás předtím obléhali. No, tady ty tři jsou úplně špatní. Lepší tam nejsou.
Budeme muset počkat chvilku. Tak, jsme Sokolník. Dá nám to 1 diplomacii. Nebo 15 prestiž. Prestiž mám dost. Takže diplomacii. Tady jinak toto jsou statistiky přímo toho našeho panovníka a tady ty v závorce jsou celého našeho rodu. A počítají se většinou toho celého rodu. Takže jsme na tom celkem dobře. Obrazoborectví. No a my teď musíme vyřešit tu manželku. Propustíme ji z vězení, protože my potřebujeme dědice. Za trest nám bude dávat dědice. Její názor se zlepšilo něco. No tady je to, že jsme zabili tam toho, ale zjistili vlastně, že jsme to byli my, tak obecný názor -10. Jinak by tady bylo jenom -4, ale to nevadí. Dítě musí přežít dětství, no. A vidíte, už za trest dává děcka, což je dobře. Takže tak. Doufám, že to bude konečně dcera. A tady vlastně od 6 let, nevím jestli to bylo slyšet nebo nebylo, tak se ukazuje, že potřebuju poručníka. A já jsem mu dal teologa, protože nechci, aby dědil hlavní titul. Dokonce nechci ani aby ten druhý dědil hlavní titul. Chci zanechat tu genialitu v rodu. Myslím, že mě Aiblin přitahuje, no tak uděláme první krok. Půjdeme na ní. Povalili jsme ji. Výhoda toho být náčelník, no samozřejmě. Můžeme si dělat, co chceme. Zasnoubení nic, protože my chceme, ať je teolog, ať se zřekne titulů všeho, takže i manželky. Doufám, že ten ho vycvičí. A konečně, v tomto dílu to ještě zabereme. Uplatnili jsme nárok na tady ten Dabhlin. Takže ztratíme 6 zlatých a 50 prestiže, to nám vůbec nevadí. Máme nárok to zabrat. Tohodle špekulanta pošlem tady vedle a tady vyhlásíme válku a když je to zelené, tak je to pro nás, modré jsou pro někoho jiného, takže budeme nárokovat titul. Jsme ve válce, povoláme naše spojence. Tak, vytáhneme armádu. Tak. Vidíte, a proto je dobré dělat si ty spojence hned ze začátku. Byl zmrzačen v bitvě udatným nepřítelem. No to je špatné. Protože asi umře. Máme novou dceru. Zase genialita nic. Teď dám tradiční jméno z jiných her, co dávám. To je z Hvězdné brány, Aurora. Nashromáždit bohatství, to se nám asi nepovede. A nepovede se nám ani stát se králem Irsko, ale co už. To je nějaká nemoc. Teď budeme potřebovat zlatky úplně nejvíc, protože my si vlastně to nebylo království, co jsem předtím říkal, ale vévodství. A my budeme muset vytvořit ten titul, ať se nám země nerozdělí na ty dvě zemičky. Takže tak, vyhráli jsme zase. A jdem to zabrat, teď máme 100%.
Ještě něco zkusím. Dědic. Nemůžu mu udělit zemský titul ani čestný titul, protože bych mu dal, že bude dědicem tady toho, takže možná až dospěje, tak mu dáme to biskupství a on se pak snad zřekne dědictví toho celého. No, vyhráli jsme, vynutíme požadavky a tentokrát získáme prestiž za to, že jsme to dobili a rozšíříme si svoji zemi. Tak, už máme 2 zemičky, takže odvoláme jednotky. Tady se můžete podívat, teď je to čerstvě dobité, takže nám nic nebudou dávat až do příštího roku. Jinak tady jsou ty tituly, teď kliknete na tohle a dáte tady de jure. To de jure je vlastně dle práva volně přeloženo a tady je ve vodství mít. No a my to potřebujeme, aby jsme to vytvořili, tak potřebujeme 178 zlatých. Takže to asi nechám na příští video a chtěl bych vám poděkovat, že jste se na to dívali a těším se u dalšího 3. gameplaye.